kameru neutočím. Dámy a pánové, já vás vítám na přednášce v rámci grafických šedotů. Tentokrát jsme to netradičně uspořádali už ve středu, kdyby se nám protáhla diskuze. Je to první přednáška tento semestr zde a bude vám přednášet herní vývojář studia Dreadlock z Václav Sahula na téma potenciál studentských her. Díky, že jste přišli a vidíte si přednášku. Pomalu začnu asi. Takže ahoj, doufám, že nikomu nevadí, že vám budu tykat. Já jsem na to tak jako z herní branže zvyklý. Takže kdyby to někomu vadilo, tak já můžu jako přesedlat na vykání, ale přijde mi to divný, já asi bych se neudržel dlouho. OK? Tak. Doufám. Tak, já bych začal tím, proč tady vlastně jsem. Já už 3-4 roky vlastně vyvíjím hry ve studiu Dreadlocks. Mimo to mám několik side projektů, kterých se účastním. A tak zhruba před rokem, možná dvěma, se mi začalo tak nějak pravidelně stávat, že jsme jezdili na různé konference a tak, kde jsou vždycky prezentace studentských projektů. A většinou to bohužel teda u nás vypadá tak, že vlastně to vidíme na těch výstavách, je tam, já nevím, řádově 10-15 her, tak jako z Felu, z nových médií, z Masaryčky a tak. Jednou, maximálně dvakrát je vidíme a pak už o nich nikdy jakoby neslyším. A v souvislosti s tím mě vlastně napadlo se zamyslet nad tím, kde je chyba a co by se na tom dalo vlastně zlepšit a jak případně český studentský hry dostat taky někam do světa a tak podobně. Na začátek bych... Na začátek řeknu trošku o tom, o čem vlastně přednáška bude. Začnu tím, že představím sám sebe a nějaký projekty, na kterých jsem dělal. Není to proto, že bych se tu chtěl nějak jakoby vytahovat, ale spíš si myslím, že každý z těch projektů, který tu uvedu, tak vlastně svým způsobem nějak souvisí s touhle přednáškou, protože buď vzniknul v rámci studia nebo hodně indie podmínek, nebo právě tam jsou jiné faktory, který vysvětlím tím obtutom. Pak bude vlastně takový krátký showcase studentských her, většinou ze světa, který v podstatě dokázali to, co si představuju pod pojmem úspěšná studentská hra, to znamená, dostali se nejen na tyhle ty studentské prezentace a tak, ale i dál, jsou dneska třeba na Steamu, koupili si 10 000 lidí, nebo případně vyhrávají nějaké ceny v soutěžích, které nejsou jenom typicky výhradně studentský. Pak bude taková sekce, který říkám severská inspirace, protože jsem asi před dvěma lety byl na Erasmu v Dánsku a trošku jsem poznal tamní systém a v souvislosti s těma studentskýma hrama podle mě je ten jejich přístup hodně zajímavý, protože tomu strašně vlastně nahrává tomu, aby vznikaly v rámci nějakého vyučování projekty, které potom budou mít i nějakou budoucnost dál mimo ten předmět, kde třeba vznikly a tak. Potom předposlední tady kapitola se bude jmenovat Hra jako projekt a to je vlastně taková pointa celý téhle přednášky. Podle mě jakoby nejzásadnější problém, který tady v Čechách máme, je to, že nepojímáme tu hru jako projekt, ale jako něco, co prostě uděláme v rámci toho předmětu, uzavřeme si předmět, máme hotovo a pak už do toho nikdo nevkládá jakoby další nějaký effort. S tím, že třeba i jo,
Ale zásadní problém je, že o těchto věcech se má jakoby přemýšlet na začátku. Ne potom, když už jako, jak jsme to udělali a co teď s tím. Takže to bude taková inspirace, jak vlastně přemýšlet ještě úplně na začátku a s čím všem počítat. No a poslední kapitola je tak nějak o spolupráci, ona se hodně mísí s tou projektovou částí, ale v podstatě zase nějaká pointa téhle kapitoly je o tom, že hry většinou nikdo neumí všechno a tím pádem, když děláte hru, tak většinou je nějaká potřeba spolupracovat s různými lidmi, kteří umí různé věci, nějakým způsobem koordinovat a třeba už jenom si říct o tu spolupráci je vlastně základ toho, aby to v budoucnosti někam vedlo. Samozřejmě nechci tím říkat, že to jsou lidi, kteří dělají hry sami a umí všechno a taky se to tak dá. Teď je ta chvíle, kdy by ty, co je nic z toho nezaujalo, měli odejít a uvolnit místo těm, co si nesednou. A pokud nikdo neodejde, tak já pokročím dál. Takže tady to je tak nějak moje stručný portfolio, co zase bych chtěl o sobě říct, je, že jsem se za těch nějakých 6 let zhruba, co vyvím hry, tak protože vždycky jakoby dojde k situaci, že na někoho nemáte člověka, nemáte toho, kdo by to udělal, takže já jako původně softwarový tester jsem se později dostal k designu, to jsou moje vlastně dvě hlavní takové zaměření, ale mimo toho mě lidi občas nutí programovat, občas mě někdo donutí dělat produkci, občas mě nutí do marketingu a podobných věcí, což se přiznám, nemám úplně rád, protože to není moje jakoby hlavní zájem, ale je to potřeba udělat a hry jsou specifický tím, že vás vždycky donutí k tomu, abyste dělali věci, které nemáte rádi a které si myslíte, že by měl dělat někdo jiný, ale bohužel je nikdo jiný neudělá, takže v tom nakonec skončíte sami. Tak, tady jenom stručně něco o projektech, který jsem dělal. Tohle je Nudledge. Ta je zajímavá tím, že to byla vlastně naše první hra v Dreadlocks, kterou jsme dokončili. Nebudu vyčítat spoustu projektů, který jsme si tam vymysleli a pak se nikam nedostali. Každopádně Nudledge je vlastně ještě náš studentský projekt, takže to je dobrý příklad studentské hry, která se dostala i ven. Konkrétně na Windows Phone 7, tuším. A jenom, abych zase dal nějaký odstrašující trošku příklad, záměr byl takovej, že Windows 7 to začne a později budeme samozřejmě Android, iOS a případně další platformy. Dokonce jsme odsouhlasený na Steamu, ale ta hra se tam nikdy nedostala, protože nebyl čas jí předělat. Zabil nás marketing, který nám vzal tolik času, že už jsme se k ničemu jinému nedostali. Tak, další věc, kterou možná znáte, je Dex, to je pro mě vlastně ještě aktuální projekt, jinak už je asi rok a půl venku. Zajímavý na Dexu je to, že pokrývá úplně, vlastně povedlo se nám s ním to, co se nám nepovedlo s Unlogen, to znamená pokrýt 8 platform, tuším, že 8 momentálně, stejně tak má kolem 10 jazyků, je to poměrně už velký robustní RPGčko a já konkrétně jsem se na téhle hře naučil právě to, jak přemýšlet nad hrou jako projektem, protože třeba u Rune Legend tohle zdaleka nefungovalo a myslím si, že to byla největší chyba, kterou jsme tenkrát dělali. Tak, když pojedeme dál, tak tohle
je Heroines Quest, což je podle mě nejúžasnější hra, na který jsem kdy měl tu čest dělat. Dělal jsem ji se zahraničním týmem, který ku podivu fungoval úplně perfektně, přestože se ty lidi nikdy nesetkali, všechno se řešilo na bázi několika málo e-mailů v podstatě, ale všechno bezvadně klapalo. Ten tým vypadal tak, že jeden z programátorů byl Rus, hlavní designér byl Holanďan, já jako tester a spoludesigner jsem byl tady v Čechách, další člověk byl v Kanadě, další člověk tuším, že je z Austrálie, a pak tam byly ještě dva grafici taky úplně z jiných států, ale ten projekt prostě fungoval a nikdy jsem nic lepšího, co se týče jakoby vývoje her a řízení, nezažil. Takže určitě, když se někdy dostanete do křížku s Crystal Shardem, tak geniální studio, pro který je radost dělat. Tohle je zase naše novinka, teďka z Dreadlocks. Měla by to být VR-ková hra, je to už poměrně velký projekt a už k tomu asi nemám moc co říct. To spíš tak jakoby pro zajímavost, kam to může dospět vlastně od malý mobilní hry. No a pak samozřejmě mám za sebou spoustu neúspěšných, odstrašujících příkladů, jako každý. Možná zajímavá věc, na neúspěšných projektech, když to propočítám, jsem strávil víc času, než na těch úspěšných. A myslím si, že nejsem zdaleka jediný. Prostě takhle to ve hrách chodí. A kdybych nebyl hloupej, tak jsem ten čas mohl věnovat něčemu jinému, protože to, že tyhle projekty budou neúspěšný, jsem tušil už skoro od začátku, po prvních, dejme tomu, měsících. Tohle je Magio, který pravděpodobně nikdy neuvidíte, i přesto, že tady je coming soon v roce 2011, tak do dneška vlastně nevyšla ani trial verze. Ten projekt je opravdu nekonečný. Vyvíjí se to tady v Čechách a má to být něco na způsob herní sociální sítě. Nejsem si jistý, jestli to tady vlastně můžu říkat, jestli to není pod nějakým NDAčkem nebo tak, ale myslím si, že už stejně o tom byly články, takže v podstatě to není nic stejný. Každopádně moc zajímavý projekt, na kterým jsem se já osobně naučil spoustu věcí, jak to nedělat. A i taková zkušenost je hodně dobrá. A mimochodem jsem nad tím strávil 4,5 roku. Tak, tohle, nevím, jestli někdo znáte film Poslední z Apoorwellu. Tak my jsme vlastně dlouhodobě tak jakoby usilovali o nějakou spolupráci s filmařima. A jsem se dostal k několika takovýmhle projektům, přičemž tohle je jeden z nich, který dokonce se dodělal, ovšem díky nějakým licenčním podmínkám, právům a podobným věcem, ve chvíli, kdy vlastně skončil film, tak skončil i tenhle projekt, ani by se to nevydalo, přestože je to hotový. Mělo to být ne úplně hra, spíš interaktivní knížka. A když jsem se teda zastavil u těch filmů, tak si myslím, že jakoby spolupráce filmaři a tvůrci her je hodně specifická tím, že filmaři mají o hrách zkreslený představy a typicky vás budou tlačit do toho, abyste jim za 20 000 udělali nový GTAčko. A je to opravdu jako sranda tyhle ty projekty občas. No a tady je ukázka hry, kterou jsem udělal před týdnem. Zabila mi asi tak 8 hodin času. A je to takový malý důkaz toho, že hry se dají dělat i v malém. A zdaleka to nemusí být myšlení na měsíce dopředu a spousta práce.
Mimochodem, kdybyste se tu někdo vyznal v JavaScriptu, tak pak ze mnou přijďte, já se potřebuji něco zeptat. Tohle děláme v čem třeba? JavaScript. Normálně, to bylo to JavaScript, CSS, potažmo, ale... je to taková jednoduchá věc, já jsem v JavaScriptu nedělal asi 5 let a kamarád, vlastně mimochodem to je tak jeden ze studentských projektů, protože kamarád na Zlínské univerzitě, myslím, mě právě řekl, že dělá nějaký projekt jakoby do školy a on je jako webdesigner hlavně a dělá UX-ko, ale potřeboval někoho, kdo by mu to jako zrealizoval, takže takhle to celý vzniklo. Jsem se upsal tak jako na víkend. A musím říct, že mi to bavilo mnohem víc, než je spousta jiných věcí, které musím a nechci. Tím bych tak nějak ukončil svoje představení a teď přejdeme vlastně k hrám, které nejsou moje a které právě pochází od studentů z různých koutů světa a nějakým způsobem se prosadili i na trhu, který dneska je opravdu těma hrama úplně zavalený a je těžký se tam nějakým způsobem prosadit. Já asi nejdřív projedu tu prezentaci, ukážu vám ty hry a si řekneme něco o těch poznámkách. Tohle je moje poměrně oblíbená hra, jmenuje se Back to Bed. Je to teda od dánského studia a vlastně celý to studio funguje tak, že ten jeho vlastně hlavní představitel je fascinovaný spánkem a tím, co se děje během toho času, kdy spíte. A všechny jeho hry, které doposud udělal, jsou myslím 3 nebo 4, tak jsou inspirovaný vlastně nějakým způsobem spánkem. Tohle je první hra, kterou dělal ještě ve škole s pár dalšíma lidma. Je to vlastně celý o tom, že ten pán, který ho tam vidíte, je náměsíčnej a vyhrajete za toho pejska, který se ho snaží jakoby zachránit, aby nikam nespad a podobné věci. Tím, že mu kladete různý překážky do cesty a samozřejmě hrozně nápaditý to zpracování, kde si jako hraje s fyzickýma klamama a podobnýma věcma. Dobře, zapamatujte si možná Dánsko, protože o něm bude řeč později taky. Další, to možná moc lidí neví, Knights of Pen and Paper jsou z Brazílie, z brazilské univerzity. A já jsem to teda nevěděl asi do předchozího týdne, kdy jsem tu přednášku připravoval. A je to opravdu úplně studentský projekt s tím, že teďka samozřejmě už je venku dvojka, která tuším, že už není v rámci jakoby školy dělaná. Každopádně tohle je hra, která se dostala všude, kde mohla. Android, iOS, PC, Linux, tuším, že mají, Maca mají. A je opravdu úspěšná. Jakoby ty prodeje, které oni mají, se počítají na stovky tisíc. Je to, jestli to někdo neznáte, tak celý ten vlastně ta story je taková metagamingová, kdy vlastně máte nějakou partu, která jakoby hraje řeknu dračák, aby tomu všichni rozuměli, ale jsou to prostě stolový RPGčka, který se jakoby hrajou a reálně vlastně ty charaktery tam sedí u stolu a za nima se promítá nějaký pozadí, kde se něco jakoby odehrává z toho příběhu. Je to určitě moc zajímavá hra, kdo ji nehrál, tak doporučuji vyzkoušet. Další hodně zajímavá věc je Cyberhaste. Cyberhaste je hra pro dva lidi. Možná vám bude připadat
zajímavý, že vznikla jako, jako taková reakce na, na různý zákony, které údajně jakoby potírají lidskou svobodu. Vzniklo to teda v Utahu a myslím, že nevím přesně, o který zákon jakoby šlo, ale asi si to dokážeme představit, prostě dneska všechno kolem teroristů a tak nějakým způsobem omezuje jakoby lidskou svobodu a tohle snaha na to právě reagovat. Ta hra je pro dva. Jeden vlastně hraje na tabletu, případně na PCčku jako hacker a propojuje různě nódy vlastně a dělá takovýho jakoby spojovatele pro druhýho hráče, který právě prochází nějakým bludištěm a snaží se dostat k cíli. A celý to je založený na tom, že ty dva spolu musí správně komunikovat, aby si otevřeli cestu dál a dostali se tam, kam potřebují. Je to fakt zajímavý projekt a taky jsem ho do předchozího týdne neznal. A když jsem viděl nějaké ukázky, tak bych si to strašně rád zahrál. Teda. Tak, tady máme jednu holandskou věc. Jmenuje se Westerado a Westerado je taková oldschoolovka. Ta hra vypadá hodně jednoduše, ale zase má neskutečné množství obsahu a je na studentskou hru je poměrně velká. Já jsem se snažil nějak dohledat, jak dlouho ji vlastně dělali, protože mě přijde úplně neuvěřitelný, že by to byla nějaká jako tříměsíční rychlokvaška, kterou udělali během jednoho semestru. Ale nic jsem nenašel. Každopádně tahle hra hodně zabodovala na IGF Student Showcase. Mimochodem ty další se tam taky někde umístili, vždycky první, druhý, třetí místo, něco takového. Ale tuhle jsou fakt jakoby vyzvedli a dokonce tuším, že nějakým způsobem se ukázala i oceny právě v té normální indie kategorii, když to tak řeknu, nestudentský. Když jsem koukal na Steam, tak podle počtu reviews a tak odhadu, že už to má taky 100 000 prodejů. Tak, tohle je takový zajímavý příklad z Číny, kdy já si osobně myslím, že ta hra není až tak zajímavá, protože jednak se jmenuje jako Thief, což není úplně originální, jednak vypadá jako Monument Valley, což taky není úplně originální, a navíc se hraje dost podobně jako právě Among the Sleep, teda Bed to Bed. Back to bed. Takže je to taková, je to takový typický čínský jako přístup, vzít to, co funguje a co se nám líbí, udělat si z toho jako svůj hru. Každopádně tahle hra je v Číně hodně úspěšná z toho, co jsem se dočet, a vyhrála taky nějakou Microsoftí soutěž, tuším, přesto jsem se o ní dozvěděl. A prostě Číně, no. U nás jakoby, když jsem ji zkoušel googlit, třeba jestli se dá někde koupit nebo tak, tak jsem se nedogooglil ani náhodou. Takže typicky čínská záležitost a tam je to opravdu tak zavřený, že asi k tomu nemůžu nic říct, protože těch informací je fakt málo. Tak, a tady je další holandská věc. Tentokrát strategie ve stylu Mravence Z. Je to vlastně o tom, že zabíráte postupně nějaký teritorium s těmihle rejnočíma příšerkama a snažíte se ovládnout co největší prostor. Zase multiplayerovka, poměrně jednoduchá, jedna hra trvá 5 minut. Je to velice zábavný a myslím si, že to je jedna z těch her, který vypadají fakt dobře. I na oko, takže zase ten potenciál tam evidentně jakoby je. Tak, teď jeden příklad z Čech, asi jediný, o kterém vím, kdy
se nějaká hra opravdu jako dostala i do světa. A to jsou Firefighters, který z Brna, který vyhráli vlastně třetí místo, tuším, taky v těch Microsoft Games něco. Netuším, jak se to soutěž jmenuje. A potom se to poměrně i dobře prodávalo, tuším. A i ten koncept té hry je zajímavý, jste vlastně jakoby skvadra hasičů a snažíte se vybudovat požáry. Je to částečně jako edukativní možná i. A rozhodně jakoby zajímavý a kluci to podle mě pojali dost dobře, protože se nespolíhali na to, že někam jakoby pošlou učitelé nebo tak, ale sami se právě přihlásili do nějakých dalších soutěží a tak. Jinak já si myslím, že dnešní doba s těm studentským projektům a studentským hrám hodně vychází vstříc vlastně. Dneska je možný téměř cokoliv. Jednak právě probíhá spoustu takových těch showcaseů. Je to i u nás, prostě když jedete na Game Access, na GDS, tuším teďka o víkendu budou nějaký studentský prezentace. V podstatě na každý akci u nás už jsou jakoby studentské hry a je to takový, už to má nějakou svoji tradici, takže se s nimi počítá. Ve světě to není jinak. Největší studentský showcase je právě asi na IGN. Pak samozřejmě existuje spousta zdrojů, takže je poměrně snadný, když chcete něco udělat, tak si najít, jak to udělat. K tomu samozřejmě jsou dobrý tutoriály, případně emulace, kurzy. Nevím, jestli to znáte, jsou to takový ty webový kurzy, které většinou mají nějaký další trvání než jeden tutoriál. Často to dělají univerzity. Dneska už se ale najdou i kurzy, které vlastně jsou dělané normálníma vývojářema nebo lidma z oboru. A dá se k tomu dostat poměrně jednoduše a kolikrát i zadarmo. A opravdu se tam dozvíte poměrně dobrý věci. Další věc, která nahrává studentským hrám, je nějaká politika engineů a vůbec jakoby takového toho základního programového vybavení, který je k tvorbě her potřeba, protože teda ono se to neustále samozřejmě mění, takže je to týden od týdne tak nějak, ale přijde mi, že většina jakoby engineů dneska se snaží ty studenty nalákat na to, že aspoň nějaký základ toho engineu dávají zadarmo, případně mají takovou politiku, že dokud ta vaše hra něco nevydělá, tak můžete vlastně ten engine používat bez jakýchkoliv omezení a ve chvíli, kdy opravdu dosáhnete nějakého developerského zisku a už to máte jako business, tak teprve se na vás začnou vztahovat nějaké pravidla a podobné věci. Tenhle ten přístup k těm high-end engineům je něco, co tady, já nevím, tak jako před 5 lety si myslím, že nebylo. A hodně to opravdu tu tvorbu her posunulo dopředu. Dneska si už může udělat hru prakticky každý a není to tak složitý. A další věc, která hodně pomáhá, si myslím, s nějakým studentským rozvoji, jsou game jammy. Protože my developři už na ně většinou nemáme čas, aby jsme celý den vyvíjeli a o víkendu šli na game jam, na to už nás moc neužije. Ale pro studenty je to myslím úplně super věc. A ideální na tom je to, že tím nestrávíte opravdu moc času. Že opravdu v pátek sednete, v neděli skončíte, co máte, to máte. Učí to lidi strašně rychle přemýšlet. A je to, já tomu říkám, že to je takový jako odštěrňovač těch lidí, protože já jsem teda na Game Jamu byl jednou
ale moje zkušenost z toho je taková, že jsem v pátek prostě nažhavil dráty a v neděli jsem se z toho probral a koukal jsem, co máme jako hotový a vůbec jsem nevěřil tomu, co jsem ze sebe schopnej jako za ty dva dny v podstatě dostat ven a jak jsem schopný jako efektivně pracovat. Protože ten čas vás opravdu tlačí, abyste jeli a moc skutečně nepřemýšleli o věcech, které nejsou potřeba. Tak, tolik k showcaseu a ke studentským hrám. A teďka se pomalu posunu ke svý kodaňskému Erasmu a k tomu, co jsem v Kodani vlastně měl tu možnost zažít. Já jsem teda ještě uvedu na pravou míru. Já jsem v Kodani byl na University of Copenhagen, studoval jsem severskou mytologii a filmovou produkci, takže jsem tam hry nedělal. Každopádně hnedka vedle je technická univerzita kodaňská, která právě hry dělá hodně a má za sebou i spoustu jakoby dejme tomu úspěšných více či méně projektů. S těma lidma jsem se samozřejmě vídal a stejně tak jsem hodně jakoby jezdil třeba po Švédsku, Malmo a podobně podobné města a tam to funguje v podstatě hodně podobně všude. To, o čem chci hlavně mluvit, nejsou hry jako takový, ale spíš opravdu ten přístup, který oni tam uplatňují. A ten spočívá v tom, že vlastně, když si tam přijedete, tak si zapíšete pár předmětů. Já jsem měl konkrétně dva, jak jste slyšeli, což bylo za 30 kreditů, jako. A ty předměty si zapíšete, většinou to jsou, díky tomu, že jsou to vyloženě zaměření, tak to je většinou něco, co vás opravdu baví. Máte k tomu nějaký vztah a ty lidi, co jsem tam teda viděl, tak jsou do toho mnohem víc zapálení potom. Samozřejmě takovýhle systém u nás asi teďka jakoby je nemyslitelný. Každopádně myslím si, že i jako student na FELu kdysi, i dneska prostě tady na FITu vy, se tomu dá jakoby hodně přiblížit aspoň tím, že třeba některý z těch svých předmětů si vytipujete jako ty vaše prostě a nějakým způsobem se na ně zaměříte. A pak se dá v podstatě pracovat úplně stejným systémem, jako třeba v té Kodani. Druhá věc, která je důležitá na tom severském systému, je ta, že když si teda zapíšete ten 15-kreditový předmět a oni od vás neočekávají, že byste, teda takhle, není to úplně na všech předmětech, ale na těch kreativních vesměs od vás neočekávají to, že byste na konci semestru složili nějakou zkoušku z toho, jak moc jste se naučili teorie a co jste všechno pochytili na přednáškách. Ta konečná zkouška tam je z toho, co jste za ten semestr vlastně vytvořili. Proto to jsou samozřejmě kreativní předměty. Že? Takže tahle myšlenka mi přijde úplně úžasná a opravdu ta zkouška třeba, co já jsem měl z filmové produkce, tak byla o tom, že jsme natočili film v rámci celého semestru, dali jsme si s tím spoustu práce, na konci jsme ho odprezentovali a oni se nás ptali, jaký techniky a jaký motivy jsme vlastně do toho svého filmu nějakým způsobem zapracovali, proč a jak jsme to dělali, co si myslíme, že dobře, co si myslíme, že špatně. To znamená, ta zkouška jakoby není
o tom celém, jakože bych musel zvládnout za semestr komplet filmovou produkci takovou, ale je to o tom, co jsem opravdu dělal a o nějakými zkušenosti z toho projektu. A na základě toho já potom vlastně jsem nějakým způsobem oceněný. A myslím si, že tohle co přemýšlení vede vlastně ty studenty k tomu, aby všechno pojímali jako úplně jinak, než my tady. Já třeba mám spoustu kamarádů, který, jo, to se ještě zeptám, děláte někdo tady jako na hře? Jo. A plánujete to někdo případně? Jasně. No tak asi pro ty, kdo na těch hrách jakoby dělají, a teď ještě, jo, sorry, a děláte na hře jako v rámci studia, anebo děláte prostě na hře někde mimo? To je docela důležitý. Protože já mám spoustu kamarádů, kteří udělali v rámci studia nějakou jakoby malou hru v rámci takových těch semestrálních předmětů a většina z těch her prostě skončila úplně stejně jako ty další hry, které jsem viděl na těch prezentacích a tak. Prostě oni to nějakým způsobem si to odbyli, dostali známku a pak málo kdo už vlastně potom, když ten předmět uzavře, tak má potřebu s tím něco jakoby dělat dál, třeba to jakoby dodělat do nějaký vydatelné podoby. A dokonce to mě hodně překvapilo. Ti lidi ani nemají jakoby touhu to prezentovat. Jo, že já jsem se setkal s několika svýma kamarádama, kteří když mají jet právě třeba na ten Game Access a prezentovat tam tu svoji hru, tak jako když se s ním vidím, tak říkají, tyjo, já vůbec nevím, co o tom jako říct, teď je to prostě, je to k ničemu, prostě malá hra, koho to zajímá, jako, a tohle je podle mě úplně jako typický takový český přístup, jakože jsem něco udělal a teď se za to stydím a nechci to nikde prezentovat a vlastně to jako nechci, ať to někdo někam schová, protože to je lepší, když to nevidíme. Tohle přesně jako by nás hodně odlišuje od toho severského potažmu. Vlastně já jsem to neřekl, hodně do tohohle severského přístupu spadá právě i Holandsko, který momentálně, co se týče studentských her, je takový, řekl bych, líder. Ten má hodně jakoby škol a hodně z těch her si myslím, že i potenciálně můžete znát. Každopádně oni se na ty svoje projekty, jakoby, oni se k ním vztahují a prostě chápou je tak nějak srdcově. A základ vlastně celého toho je, když dostanou nějaký úkol, sami si většinou vyberou nějaký téma, který jim něco říká, a ten projekt nezačíná tak, že sednou k počítači a začnou něco klapat, dělat nějaký koncepty a podobné věci a prostě nezačíná to jakoby tím projektem samotným. Ale oni vždycky, teda aspoň s tím, co jsem já, jsem měl možnost říkat, tak oni vždycky sednou ke stolu a nejdřív se všichni pobaví o tom, co by chtěli, kam by se s tím chtěli dostat, jak by to chtěli prezentovat, jak to má působit na lidi, a řeší vlastně všechno ostatní, jenom ne to core toho projektu. A teprve ve chvíli, kdy se shodnou jako na nějakých společných ambicích a na tom, že to opravdu nebude něco, co nebudou chtít ukazovat, ale naopak na tom, proč to budou chtít ukazovat a proč to bude dobrý, tak pak teprve se začnou tím samotným projektem zabývat. A to je podle mě strašně zásadní odlišnost vlastně od toho, jak tady věci děláme my. A myslím si, že na rozdíl od toho jejich systému, který asi tady se zavíst úplně ze dne na den nedá, tak tenhle ten přístup se tady jako zavíst dá a stačí k němu nějaké rozhodnutí a pár ochotných lidí, který opravdu nechtějí dělat semestrálky
jenom proto, aby dostali známky. Takže to je taková nějaká hlavní message ze severu. Co mě ještě hodně překvapilo při práci vlastně na projektech, je i to, že studenti jakoby často mají takovou tu potřebu zasahovat i do toho předmětu. To nevím, jestli já jsem na FELu skončil před 5 lety, tenkrát to ještě moc nebylo, možná, že teď už se to trošku zlepšilo, ale třeba v tom Dánsku právě nebyla vůbec výjimka, že jeden ze studentů prostě přišel za tou profesorkou a řekl, no ale já bych chtěl, abyste to prostě dělala takhle. A on mu řekl, no to je docela dobrý nápad, tak to jako změníme. A změnili prostě strukturu toho předmětu, protože jim to přišlo jako dobrý nápad. A vlastně ta iniciativa většinou pocházela od těch studentů, kteří dobře věděli, co vlastně potřebují a co chtějí. Studenti, se kterými jsem se setkal tady v Čechách, tak většinou fungují naopak. Sednou si někde v hospodě a říkají, jak to je hrozný, že ty kantoři jim to prostě nevymysleli tak, jak oni by chtěli. A samozřejmě pak za tím odnoučujícím nejdou a neřeknou to. Takže to je tak jako jeden velký rozdíl v tom přístupu. A možná, že kdyby se to částečně jakoby přejelo, tak budeme zase někde jinde. Protože určitě jakoby to jde. Dá se udělat hra, která přesáhne nějaký ten tu nutnost v rámci toho předmětu a dá se udělat hra, která bude úspěšná. A vlastně dokázalo to spousta lidí, takže to musí být u nás. Tak, tolik k severu. Ještě, kdybyste se chtěli na něco případně zeptat ohledně severských studií, tak radši možná teď. Tak, a jdem dál. Tady mám takový příklad dvou her, takže tu druhou ani nevidíte moc. Každopádně, co byste tak řekli, že je mezi těma dvěma hrama jako za nejzásadnější rozdíl, nebo čím vám připadají jiný? Úroveň grafiky. 3Dčko, ne? OK, úroveň grafiky, 3Dčko, 2Dčko, jasně. Ta demo vypadá jako arkádová, že určitě, jasně, všechno je pravda. Který ten projekt byste řekli, že je úspěšnější? Ten vlevo. Samozřejmě. A znáte někdo tu hru vpravo? Fakt? Tak to jsem teda jako překvapený, protože já jsem ji našel asi před 3-4 měsícema v jednom článku. A ten článek teda byl starý 2 roky. A zkoušel jsem jí hledat všude možně a prostě po té hře se slehla zem. Mají strašně krásný koncept arty, mají několik takhle relativně propracovaných lokací. Podle všeho udělali i něco jako demo. Přesně to byl takový ten příklad hry, kterou dělali za 3 měsíce na nějaký předmět. A prostě od té doby se mi nepodařilo o té hře vůbec nic najít. Tím pádem samozřejmě předpokládám, že úspěšná není. Možná, že za rok, za dva s ní najednou vyjdou na světlo a řeknou, aha, tady jsme na tom 4 roky dělali a teď to prostě bude ven, takže nechci rozhodně nějakým způsobem zavrhovat, ale myslím si, pro mě je to příklad jakoby hezky vypadající neúspěšný hry, zatímco Downwell na to se skoro nedá koukat a prodal to úplně neuvěřitelné množství vlastně kopií a je to opravdu jedna z nejúspěšnějších studentských japonských her, tuším. Protože určitě dělal student, nevím jestli v rámci školy. Ještě teda, když se takhle podíváte
Na čem byste radši dělali? To třeba já jako... Asi kdyby mě to na začátku někdo jenom tak předložil, tak samozřejmě budu chtít dělat na tý vpravo. Každopádně evidentně jakoby větší smysl měla tam vlevo. Teda pokud se ten hellbound ještě někde z toho pekla nevynoří. Jestli můžu, tak ta hra vlevo, tak ta se asi daleko rychleji zhýbe v tom vývoji, že? Protože tam je daleko jednodušší prostě grafika a tak dále. Takže tam jako člověk má šanci něčeho dosáhnout versus ta hra vpravo, tak je sice asi krásná, ale jako člověk stráví jako šílenýho času na tom vývoji a nikam se nepohne. Samozřejmě, to je jakoby jedna z nejdůležitějších věcí, vybrat si opravdu sousto, který jsem schopný zvládnout, a když nejsem schopný zvládnout, tak na to co nejdřív zareagovat a přibrat do projektu víc lidí, nebo prostě udělat nějakou změnu. A na to teda dojede velká řádka studentských projektů, si myslím, na to, že chtějí udělat prostě epický RPGčko. Je to i můj případ. Já jsem to nechtěl, já jsem od začátku říkal, že to je blbost, ale byl jsem do toho zatažen. Tak. Dobře, tak, jeden dál. Tohle je podle mě jeden z nejzajímavějších grafů, co kdy byl ohledně her, nebo mindmap, co kdy byl ohledně her vytvořený. Je to od Jesseho Chella, jestli ho znáte, tak je to jeden z, vlastně z popularizátorů jak nějaký herní vědy, tak i herního designu. Mimochodem, pochází z nějakého učitelského prostředí, takže umí věci strašně krásně vysvětlovat a jeho knížky jsou opravdu jedny z nejlepších. A tenhle ten graf je vlastně jeho mindmapa, která říká, jak on si představuje hru, a vlastně prolíná se celou knížkou The Art of Game Design, Computer Game Design, všechno to je. A on tam vlastně vysvětluje, že hra není jakoby produkt, že na to prostě zapomeňte, že byste dělali nějaký jako software nebo něco takového. O to tady vůbec nejde. Hra je jako zážitek, experience, a vy se vlastně musíte soustředit na to, abyste pomocí toho produktu, té hry, tomu hráčovi zprostředkovali nějaký zážitek, což je podle mě úplně úžasná myšlenka, která vlastně v posledních takových 15-20 let se celým game designem vlastně nějakým způsobem prolíná, a je to takový ten hlavní proud, který se momentálně razí. Vidíte, kolik jakoby těch základních prvků jedna obyčejná hra vlastně obsahuje, když nad tím Jesse přemýšlel, a já říkám ale, že tohle zdaleka není jakoby celý, protože tohle je vlastně ta designerská představa o hře, to znamená o tom médiu, ale právě právě ta samotná hra je vlastně teprve začátek celý tý práce na tom projektu hry, který je v podstatě daleko větší. Proto jsem si doma udělal takovou hodně neumělou další mindmapu, kterou vám teď postupně budu tady zprostředkovávat. Doufám, že se nebudete smát, protože moje grafické umění, myslím si, že jedna jediná věc, ve které mě nikdo nikdy nedonutí, je grafika. To se opravdu jako vyvaruju. Jako čerstvě. Tak v podstatě tohle je to core, to je to, o čem píše Jesse. Je to ten základ té hry, ta funkčnost, ten software a případně ten hráčův zážitek. To je super. Když to máte, tak máte určitě nějaký pocit z dobře odvedené práce. Většinou to ale nikoho nezajímá a nikdo o tom neví. Takže máte velký problém, protože jste strávili x měsíců
pokud se držíte hodně při zdi, tak i stejnu něčím, co vlastně o čem nikdo neví a nikoho to nezajímá. A to samozřejmě není uspokojující. A ani to vlastně neodráží tu Jesseho myšlenku, že by hra měla být vlastně nějakým zážitkem hráče, protože vy ty hráče nemáte. Takže kolem hry potom existuje určitý poměrně velký prostředí, nad kterým jste se taky měli zamyslet ve chvíli, už ve chvíli, kdy vlastně začínáte o svojí hře nějakým způsobem přemýšlet. První věc, která by se podle mě měla řešit, já jsem to nazval platforms, ale je to v podstatě to, kam tu hru chcete dostat a v jaký podobě. To by mělo být vlastně úplný prazáklad vašeho přemýšlení. Ve chvíli, kdy máte nějaký cíle, který vás táhnou, tak vždycky jako máte za čím jít a nestratíte se. To znamená, jako první, podle mě, ještě než začnu vymýšlet třeba koncept hry, tak si řeknu, no, by to mělo jít ruku v ruce, to bych zase jako kecal, že ještě předtím, než vím, co budu dělat, že bych to měl jako umístěvat, ale vlastně mělo by to být jedno k druhému. Prostě přemýšlet nad tím, pro co se ta hra hodí, co jsem schopný udělat a kam teda ve výsledku chci jít. Případně pod tohle patří i nějaký určení si vlastně toho, kolik třeba chcete mít hráčů, jaký chcete mít publikum, nebo i třeba toho, jakou chcete jako získat známku z toho předmětu, když už teda se domluvíte, což podle mě je úplně relevantní, jo? Můžete se na začátku domluvit, máme semestrální předmět, ve kterém chceme udělat hru, tak ji prostě uděláme a cíl je dostat z toho předmětu jako jedničku. To je úplně v pohodě. Pokud je to původní plán, tak jenom dobře. OK, s platformama hodně souvisí testing. Je až neuvěřitelný, kolik vlastně studentských her nedělá vůbec testing. A oni si myslí, že to jakoby není vidět, ale je to vidět. A případně jakoby si ten testing dělají sami, což je taky z principu jakoby špatně. Jo? Třeba já tím, že jsem i designer, i vlastně tester, tak pro mě úplně zásadní pravidlo je to, nikdy si netestuju svoje vydesignované věci, protože vy prostě jako tvůrce nemáte tu soudnost. A hlavně vám to jakoby nic neřekne. Vy si můžete udělat jako nějaký první svůj test, vzít si z toho nějaký pocity pro sebe, ale pořád jste jakoby v té své bublině, která říká, já to dělám, mám to rád, prostě bude to super hra a prostě máte takové klapky na očích. Určitě každá hra, každý koncept potřebuje aspoň pár hráčů, který to opravdu zkusí, aniž by cokoliv o té hře věděli, a musí to být lidi, kteří vám se nebojí říct svůj názor, ne maminky a podobný, a ideálně takový, který ten názor umí říct tak, aby byl srozumitelný. To znamená jako takový ty feedbacky typu jo, líbí, tak to vám nepomůže prostě. Jinak, co se týče testingu, tak to vlastně souvisí s těma platformama v tom smyslu, že speciální testování by mělo být pro každou platformu, pro každý typ ovládání, pro případně každou jazykovou mutaci, takže se to vlastně kombinuje a vzniká z toho úplně neuvěřitelný koláč. Když se vrátím třeba k Dexu, který jsem tam za sebe jakoby představoval, tak 8 platform, 8 až 10 jazyků, 4 typy ovládání aktuálně, když si to mezi sebou vynásobíte, tak máte počet jakoby variací testování, který bychom správně měli mít.
realita je úplně jiná, protože to jsme potřebovali jako testerský studio někde z Bohemia Interactive nebo tak. Samozřejmě to tak úplně neprobíhá, ale snažíme se minimálně jako otestovat aspoň takový to, ten základ prostě, aby jsme věděli, že to nějakým způsobem funguje, aby jsme se nemuseli pokud možno stydět. Naštěstí to zatím vychází, ale mám strach. Tak, další zase platformně závislá věc jsou lokalizace. To už jsem vlastně říkal, všechno se to dohromady kombinuje i s tím testingem. Lokalizace je poměrně zajímavá věc, protože to je jedna z těch oblastí, kterou pravděpodobně nebudete dělat vy jako ti developři. Tady se právě může uplatnit ten princip té spolupráce, že vy byste si zase už na začátku měli říct, chceme prostě tu hru mít v 5 jazycích, počítat s tím a už během vývoje si třeba domluvit pár lidí, kteří vám tu lokalizaci budou dělat. A dá se to samozřejmě dělat na spoustu různých úrovních. Pokud opravdu míříte někam vysoko, tak si to můžete zaplatit, abyste měli jistotu, že je to kvalitní ten překlad. Musím teda říct, že třeba zase to vstáhnu na ten DEX, tak my máme dva překlady vlastně profesionální a ten zbytek je jakoby na fanbázi a ty fan překlady jsou mnohem lepší. Tím jsem si celkem jako jistý. Takže není to vždycky tak, že když si za něco zaplatíte, tak je to lepší. Většinou spousta normálních překladatelů vlastně těm hrám moc nerozumí a když nemají ani možnost si tu hru třeba zahrát v té angličtině, ale jenom si jim pošlou anglické texty, tak je pro ně mnohem obtížnější to přeložit správně samozřejmě. Takže tam pak vzniká spousta problémů, ale třeba moje taková idea kolem tohohle je, že já jsem měl dvě kamarádky, které studovali takové ty anglistiky a různý prostě různý jazyky a oni si pořád stěžovali, že nemají prostě žádný brigády, že by furt chtěli něco dělat, ale vlastně nikdo je nechce, protože dělají jenom ty jazyky, že je to zbytečný. No a přesně tohle je podle mě jako místo, kde by se spousta z těchhle těch lidí mohlo uplatnit, akorát za nima musí někdo jakoby dojít a říct jim o tom, že tady ta možnost je, protože oni sami ke hrám těžko přijdou, protože jakoby aspoň z toho, co vím, tak u nich na těch ústavech se řeší různý jako výběr překlady různých knížek a případně nějaké překládání na různých konferencích a takovýchhle věcech. Ale vlastně myslím si, že nikdy nikoho nenapadlo tam prostě nakráčet a říct, podívejte, mám hru, má to 100 stránek textu, nechtěl by si někdo jako udělat tady praxi, že mi přeloží do italštiny. A myslím si, že ty lidi by z toho byli nadšení, protože se dostanou k něčemu jinému a zároveň vy to máte relativně jako zadarmo, případně za nějakou malou službičku, což je zadarmo. Tak, další velká věc, která přijde vlastně s tím, jak ten celý projekt kvete dál, tak jsou nějaký licence. Já jsem si to nikdy na začátku jakoby nemyslel, ale ve chvíli, kdy začnete vlastně ten projekt strkat na různý platformy, začnete případně i spolupracovat právě s dalšíma lidma, začnete používat další a další programy, začnete používat, nedej bože, věci třetích stran, jakože nějaký asety prostě z Unity Asset Store nebo jak se to jmenuje na Unreal, nevím,
prostě ten Unreal Marketplace. Tak, v tu chvíli jste vlastně zabalený papírama a teď já jsem to nazval jako licence, ale je to vůbec o veškerém papírování. Když chcete tu hru vydat, tak zpravidla potřebujete nějakou instituci, která vás zaštítí, zpravidla školy se toho štítí, takže většinou to dopadne tak, že se zakládá nějaká firma, to je zase další papírování a všechny tyhle papíry musí někdo jakoby spravovat, mít o nich přehled, aby se vám pak nestaly nějaký jako nepříjemnosti, které se poměrně často jakoby stále. A je dobrý už od začátku počítat s tím, že tohle bude muset mít někdo na starosti. Protože když toho člověka potom nemáte, a tak tady je strašný rozdíl v tom, že zatímco ostatní věci, které jako nikdo nedělá a jsou potřeba udělat, tak si je teda někdo jako vezme a ono se to nějak udělá, tak když takhle přistupujete k licencím a k papírování, tak se vám to určitě nejistí. A hlavně je spousta věcí, které se kvůli tomu musí jakoby nastudovat. Já třeba, nevím, jestli to spíš nepatří k těm platformám, ale my když jsme vlastně umisťovali DEX na těch X platform, tak v podstatě krom Linuxu, Macu a PCčka má každý šílený prostě dokumenty o tom, co všechno musíte dodržet a tak je to Android, prostě iOS, PlayStation, Xbox, všude jsou nějaký TCRka, případně nějaký grafický jako standardy, které musíte dodržovat a nastudovat to opravdu není sranda, protože to jsou stovky papíru. Takže počítat s tím už do začátku a připravit se. Další věc je publishing. To souvisí taky s licencema, protože samozřejmě, když chcete něco publishovat, tak buď jedete za sebe a máte smlouvu se Steamem, s Xboxem, s čímkoliv jiným, na co jdete, nebo máte smlouvu s publisherem, který vás kolikrát i natáhne. Každopádně musím říct, že dneska jakoby se ten trh hodně narovnal a některý publisheri jsou opravdu hodně vstřícní, nabízejí dobré podmínky a dá se s nima hodně jednat o tom, jaký vlastně máte možnosti, nabídnou vám support, kolikrát třeba překlady zadarmo právě nějaký ty lokalizace, případně devkity se dají domluvit a podobná podpora. Jediný problém je, že publisher si vás musí vybrat. A to je poměrně těžké. Takže to je přesně důvod, proč by se o publishingu mělo začít přemýšlet na začátku, protože hledání nějakého publishera, případně investora nebo čehokoliv jiného, může trvat prostě měsíce, roky, díl. Tím pádem, když to mám vyřešené na začátku, můžu to hnedka spustit a nějakým způsobem je můžu vědět, čím ho chci oslovit, co mu chci nabídnout a podobné věci. Tak a další větev je nějaká promotion, to je přesně to, co vám pomůže, aby vám to nezůstalo jako v šuplíku doma, ale aby vás lidi věděli, aby se to někdo stáhnul a ideálně i koupil třeba, když to případně prodáváte. Promotion se často podceňuje. Lidi si říkají jako jo, až budu mít udělanou hru, půjdu, řeknu o ní, všichni se zblázni a koupí si. Není to tak. Promotion se musí dělat pokud možno už někdy od raných fází, co nejvíc toho sdílet mezi lidi, dávat vědět, jak to probíhá. Samozřejmě vám to vezme spoustu času, ale vy
vyplatí se to, protože když máte základnu, tak ve chvíli, kdy hru vydáte, tak vám to udělá strašný launch hype, který jako vás může vystřelit někam úplně jinam. A s promotion samozřejmě souvisí komunita, kterou si vytvoříte. Tady bych se možná odkázal trošku na kluky z Factoria, který přesně jakoby na tenhle problém narazili. A oni vlastně šli na Indiegogo, to bylo, tuším, že byli na Indiegogo, a šli tam s tím, že prostě tu hru nějakým způsobem ukážou v nějaký early fázi a že na ní vyberou peníze, aby ji mohli další rok dělat. Tak ji tam prostě dali, čekali týden a nic se jako nedělo. A oni jakoby nechápali, proč, když ostatní ty projekty na Indiegogo jakoby jsou úspěšní. A bylo to přesně proto, že nedělali promotion a neměli žádnou komunitu. A oni naštěstí mě zachránila úplně úžasná věc, a to, že dali vlastně demo té hry volně k dispozici, přičemž ve chvíli, kdy si to lidi mohli zadarmo stáhnout, tak se právě začala balit ta komunita, začalo se to rozesílat všude možně a nakonec vlastně jich i Google dopadlo a launch byl ještě lepší, protože já myslím, že v současné době má Factorio nějakých 500 000 prodejů. Jakože fakt moc. Takže myslím na to, co nejdřív. A jenom tak na okraj. Někde jsem čet, že to samozřejmě psal nějaký marketák teda, ale že poměr mezi vlastně tím, jak svoji hru promujete a tím, kolik na ní děláte, by měl být 80-20. Což jako jo, možná u velkých her, že to tak funguje. U malých si myslím, že to je tak 50-50, možná 40-60, spíš k tomu vývoji. Ale rozhodně jakoby neříkat, že to marketování té hry je nějaká postranní záležitost a prostě prdět na to, protože pak budou prdět lidi na vás. Tak, no a nad tím vším vlastně stojí management, který má za úkol tohle všechno koordinovat. To je taky jako zajímavá věc, že ve spoustě takových projektů, co jsem dělal jakoby stranou s pár lidma, tak většinou ten přístup je takovej, že jako my si rozebereme ty kreativní role, jakože jeden bude programátor, jeden bude grafik, jeden jako udělá ten design, jeden bude, já nevím, psát blog a tak, a to řízení se jako dělá nějak samo. A prostě zpravidla to končí tak, že nikdo neví, co má dělat. Případně se něco naplánuje, ale nikdo nedělá na tom, aby se to jakoby stalo. Typicky je třeba hlášení se do soutěží. Jo, vy se přihlásíte na nějakou soutěž a ve chvíli, kdy ta soutěž už skoro jakoby probíhá, tak najednou někdo přiběhne a říká, jo, my nemáme ten build, prostě rychle udělejme ho. A jede se prostě poslední den ráno, nejde se spát, a aby vůbec jakoby něco do té soutěže bylo. Tak takovýhle věc je dobrý mít naplánovaný předem, vědět, kde je potřebuju, a hlavně někdo musí opravdu mít přehled o tom, co se dělá, jak se to dělá a kam to směřuje. Protože ve chvíli, kdy se řekne, uděláme to, všichni se rozejdou a každý si začne dělat něco podle svýho, tak to opravdu jakoby nefunguje. Myslím si, že nejlepší je, když tu managementovou roli přebírá nějakým způsobem designer, protože jednak je to takovej ten kreativní člověk, který má tu ideu toho, takže ji může sledovat, a za druhý k němu se vlastně všechny ty věci
vracejí potom, takže on to krásně vidí, že to vypadá tak, jak má, že tam nic nechybí. Případně ku podivu hodně dobrý management systém je takovej, ve kterém vlastně manažují testři. Protože testři naopak mají jakoby tu tendenci, je to donutí, aby si všechno zjistili. A pokud oni si všechno zjistí, tak to je pro ně výhodný při testování, protože všechno vědí. Tak, oddálně. Tady z toho jakoby vidíte, že abyste se rozhodli pro několik platform, tak musíte mít koule. Tak, a teď jsme se dostali do té části, kterou už jsem tak úplně nestihl obrázkovat, a tak doufám, že vám to nevadí. Každopádně, týkali jsme se dostali zase zpátky k tomu, že hra by měla být pojímaná jako projekt, a já myslím, že jsem to poměrně dobře už řekl vlastně v té předchozí části. Každopádně, co určitě pomůže tomu, aby ten váš projekt někam směřoval a měl nějaký smysl, třeba i větší, než dodělat ten tříměsíční semestrální kurz nebo předmět. A za prvé musíte mít od začátku jasný koncept a nějaký cíle. Já myslím, že na to existují nějaké jako poučky managementové a tak. Ty mě úplně nezajímají, protože selským rozumem se k tomu dá dospět úplně stejně. Každopádně u toho konceptu je strašně důležitý, abyste od něj za žádných okolností neuhejbali, abyste ho neměnili, abyste se na začátku prostě řekli, jo, tohle je dobrý, zatím jdeme, a potom naopak, když začnete vymýšlet něco jiného, tak se zastavit a říct, hele, to není náš koncept, my děláme prostě něco jiného. Protože jinak se v tom ztratíte a budete dělat guláš. Stejně tak je strašně důležitá u těch cílů nějaká měřitelnost. Když si řeknete, že chcete být na dvou platformách, že chcete mít 10 000 hráčů, že chcete mít dvojku z vývoje počítačových her, případně cokoliv jiného, tak že chcete mít hru do týdne hotovou, tak to strašně pomůže jak motivaci, tak tomu, že si potom na konci budete připadat, pokud teda ty měřitelné cíle naplníte, že si budete připadat úspěšně. Protože když si to prostě můžete odškrtnout, jakože jo, tohle se stalo, dokázal jsem to, tak to je mnohem lepší pocit, než když prostě jo, 3 měsíce se něco dělal, teď to je hotový, tak to dám tady do šuplíku a už se na to nikdy nepodíváme. Je to fakt jiný ten pocit, jakoby dělá to hodně. Druhá hodně zásadní věc je nejen software, ale všechno, co používáte, by vám mělo ulehčovat práci. To je jakoby hodně zásadní myšlenka, na kterou nikdo nemyslí většinou. Když prostě dám příklad třeba s projekt managementem zase, sejde se tým, řekne si, hele, nějak to nemá jako hlavu ani patu, potřebujeme to celý manažovat, potřebujeme si zadávat tásky a tak. A pak jako začnou kupovat nějaký, já nevím, jak se to přesně jmenuje, ten software od Microsoftu na manažování. Microsoft Project, něco takového. Každopádně to je jako strašně robustní software, který ve výsledku, nebo Hansoft třeba, jako, taky šílenost. Ve výsledku to povede k tomu, že se tímhle softwarem budete zabývat víc než tou samotnou hrou, tím vývojem, případně těma dalšíma věcma okolo, ale sežere vám to opravdu jako zbytečná práce,
kolem toho, co jste si vybrali jako nějaký nástroj pro tvorbu. Tohle se stává se strašně moc věcma. Animační nástroje, grafický nástroje, engine, spousta lidí. Spousta lidí prostě, když chce udělat hru, tak si řekne, udělám ji v CryEngineu, udělám ji v UDKčku, protože to prostě vypadá nejlíp. Teda teďka už to je Unreal Engine, ne? A není to pravda. Můžete si ulehčit spoustu práce, když si vyberete engine, který odpovídá nějakým vašim... Když si vyberete engine, který odpovídá nějakým vašim cílům a potřebám. To není narážka vůbec. To je prostě o tom, že člověk si musí uvědomit, co chce dělat. A třeba v tomhle tom kontextu je úplně stejný problém to, že jsem se setkal se spoustou lidí, kteří chtějí udělat hru, ale trvají na tom, aby měla jako realistickou grafiku. A vůbec se neuvědomují, že na modelování jedné hyperrealistické postavy trvá měsíc, zatímco na modelování jedné, řekněme, cartoon postavy s jednoduchou grafikou a jednoduchýma texturama trvá 2-3 hodiny. A to se vám samozřejmě trochu pak promítne v tom, jak dlouho ten projekt děláte. A když jenom později se v tom utopíte. Stejně tak, když jsem mluvil o tom projekt managementu, já si nemůžu vynechválit Trello, protože je prostě jednoduchý, jsou tam kartičky, obrázky, všechno si tam prostě vrznu tak, jak potřebuju. A když si v tom děláte nějaký svůj systém, který třeba ani nikdo jiný nemusí chápat, tak je to geniální. A můžete si to prostě udělat tak, jak vy potřebujete, nemusíte se k tomu učit žádný kantové diagramy a podobné šílenosti. A stejně to jako funguje a hodně efektivně. Tak, předposlední věc. Soustředte se určitě na to, abyste minimálně polovinu svýho času věnovali nějaký svojí hlavní činnosti. To znamená, když jste grafik, dělejte grafiku. Když jste programátor, programujte. Samozřejmě není to vždycky úplně jednoduchý, tý práce úkolů je vždycky spousta, prostě začnou vám chodit e-maily, když si vybudujete komunitu, začnou vás otravovat různé firmy s nabídkama toho a toho, že vám dělají hudbu, pak vám chtějí koupit licenci na tu hru, pak chtějí tohle a tohle, bude vám to chodit úplně strašná spousta. Stejně tak spoustu času se bere, no vlastně cokoliv, ale ve chvíli, kdy se přistihnete, že neděláte aspoň z půlky to, co máte dělat, to, proč jste do toho projektu přišli, tak je čas nabrat nový lidi. A ne se tím zabývat, snažit se to za každou cenu udělat. Tohle je opravdu zabiják ve chvíli, kdy přijde, když si předem nějak neodhadnete tu marketingovou část a začnete s marketingem hodně pozdě, tak náš příklad z Rune Legend, dodělali jsme hru a 6 měsíců jsme jenom psali maily, řešili věci s překladatelema, snažili se dostat tu hru někam dál a na Rune Legend se neudělalo nic. To je samozřejmě špatně. Tenkrát jsme měli nabrat 3 nějaký dobrovolníky, který chtějí zkušet. A mimochodem, proč je to špatně? Ten hlavní důvod je ne, že vy tím zabijíte nějakou jinou práci. Samozřejmě všechno je potřeba udělat a když to děláte vy nebo někdo jiný, tak to je zhruba stejně relevantní. Ale problém je, že vy jste expert na tu svoji oblast. To znamená, vy to zvládnete rychleji a efektivněji. A ve chvíli, kdy od toho ustoupíte někam jinam, tak to většinou taky je potřeba udělat, začne to dělat někdo další,
A pokud to zase není jeho obor, tak to dělá mnohem pomalej, neefektivně, špatně, kolikrát se to musí předělávat. Takže ideální je, když prostě vidím, že mi ten čas chybí, sehnat dalšího člověka. Jediná rozumná možnost. No a tím jsme se dostali ke spolupráci, která si myslím, že je fakt důležitá a u nás se hodně podceňuje. Všichni mají takovou představu, že hru dělají se svým kámošem a třeba když zase to vztáhnu na nějakou svou konkrétní zkušenost, tak Rune Legends jsme dělali ve třech lidech, ale ve výsledku v titulkách je těch lidí 60. Protože prostě bylo potřeba, aby na tom dělala spousta překladatelů, hudebníků, zvukařů, blablabla, prostě cokoliv dalšího. Vždycky se toho najde fakt hodně. Co se týče Dexu, tak tam už v těch titulkách je těch lidí asi 200, tuším. A prostě roste to neustále. Myslím si, že na Ghost Story už to bude třeba ke 400. Tak, já už jsem docela hodně, já už jsem docela umluvený. Takže tady máte jeden takový, takový citát od právě tvůrce Monument Valley. A myslím, umíte všichni anglicky. Kdyby to někdo nerozuměl, tak to můžu přehodit. Každopádně myslím, že to je poměrně velká pravda. Jakoby těma omylama se člověk hodně učí a nezažil jsem hru, která by na poprvé byla taková, jaká měla být. Ona většinou je tak, jak si ji představujete a vy zjistíte, že ta vaše představa jako není úplně to, co jste chtěli. Tak. No, a tím bych to tak nějak pomalu uzavřel. S tím, že zapomněl jsem říct jednu mega důležitou věc. A to je to, že takový to moje pozorování studentských her a vlastně věcí kolem toho vyústilo až v to, že bych vlastně rád se do toho i nějak jakoby vložil a případně pomáhal. Takže když si tady na mě napíšete kontakt, tak se nebojte mi dát vědět a určitě cokoliv budete potřebovat řešit, tak jsem k dispozici a můžete se mi ozvat. Mhm. Já mám na jednu poznámku, my to máme jeden takový krásný předmět a to je projekt týmu. Což je jako samozřejmě podstatě do Super Engineerství a jde vlastně na rok trojice až pětice studentů řeší nějaký softwarový a ty vedoucí jsou většinou externisté. Dalo se říct, jako kdybyste chtěl zkusit si vyhlásit nějaký téma, protože teď vlastně běží, tenhle ten semestr běží vlastně dvojky a vlastně když začne letní semestr, tak se začíná na novo. A je to vlastně předmět, který vlastně je učí pracovat jakoby v týmu. My se teď tady totiž snažíme i trošku rozvíjet grafiku, protože tu nově máme jakoby zaměření počítačová grafika a software inženýrství, což není úplně taková čistá, je to prostě software inženýr, který něco ví kolem grafiky. A vlastně chceme ty týmy sestavit tak, že tam bude vlastně 4 jakoby klasický software inženýři a 1 grafik. Takže jako kdybyste měl zájem, tak se dá samozřejmě lehce dát do nabídky nějaké zajímavé projekty, které samozřejmě jsou spíš na zkoušku, není to nic komerčního, protože bohužel trvá, studenti jsou velmi nespolehliví, samozřejmě ti, co jsou tady, tak jsou naprosto spolehliví, ale to, že by se to dalo s tím nechci. Určitě. Já myslím, že by o to poptávka. Co si myslíte? Kdo ještě bude absolvovat týmový projekt?
Tak má být zamýšlení. No, musím se na to něco vymyslet, no, ale já si myslím, že věci, co jste dali udělat, je to spousta, no, a Já vezmu příklady, že kamarád si takhle taky vzal jeden tým a realizuje si jako věci, na který nemá čas a nemá na to čas, realizujete a samozřejmě vzniká to pro komunitu, takže samozřejmě není to o tom, že by byl podepsán pod tím ten kamarád, ale jsou samozřejmě pod tím podepsaný ty studenti a ta aplikace vznikne. No jasně, jasně. Jo, takových věcí já nemluvím o tom, že pak se dá samozřejmě to přetavit do bakaláře. Mm-hmm. No. Já takhle řeším několik svých projektů, takže jako nabízím to jako možnost. Jo, to je určitě zajímavý. My mám vlastně podobný předmět na nových médiích na Karlovce. To, jak se to jmenuje? Živíč, to je multimediální projekt. Jo, multimediální projekt. No. To je vlastně dost podobný, no, taky do tým rozdíl a to. Jo, to je určitě jakoby zajímavý, tak se však můžem domluvit na něčem. Myslím, že se vždycky něco najde. Tak jo, jestli jsou nějaký dotazy další, tak ideální příležitost. Já bych měl dvě otázky ohledně komunity. Máš nějakou zkušenost s psaním právě devlogu? Nevím, jestli jak ho psát, aby to zaujalo třeba tu cílovku a nejenom lidi okolo třeba engineu a jak moc technicky to třeba pojmout, nebo jste... No, jakoby to je otázka, a já si myslím, že to hodně souvisí s tím, jakou hru zrovna děláš, no. Že jakoby první pravidlo je znát tu svoji komunitu nějakým způsobem a vědět, co ona jakoby chce, protože ty komunity jsou dost specifický. A je fakt, že třeba si myslím, že u strategií a podobných žánrů to bude spíš o tom, že oni fakt chtějí vědět ty technické věci, že prostě nějaká, já nevím, nějaká proměna v té hře je změněná a ovlivňuje ten systém nějakým způsobem, budou se v tom hrabat a bude to bavit. Já jsem konkrétní příklad toho VRPG. No, a je to spíš jako casual nebo? Spíš casual, to bych tak tam bych spíš jakoby jel prostě na to, jako hej, super, máme tady pár nových věcí, ukázat hezký obrázky a snažit se jako říct, jak moc je to cool a kolik jste si s tím dali práce a jak tu svoji hru máte rádi, než jako vysvětlovat zbytečně nějaké podrobnosti, které si myslím, že v tomhle případě zas až tak důležitý pro ty lidi nebudou. Samozřejmě může se stát, a stává se to docela často, že ten devlog zase čtou nějaký další vývojáři, který se tam chtějí inspirovat a ty samozřejmě čekají úplně něco jiného. A proto je asi dobrý to třeba případně i kombinovat. Jako mít, dejme tomu, když každý týden píšu, tak mít tři takový víc obecní články o tom, co je novýho, kam to směřuje, jaký jsou plány. Bacha, psát o plánech se občas nevyplatí, pokud si opravdu nejseš jistý, že je realizuješ a potom vlastně jednou v měsíci třeba vydat nějaký víc technický článek, který zase bude zajímat tu druhou skupinku. A mimochodem, co na tohle funguje asi nejlíp, je prostě sledovat tu návštěvnost. Takže první třeba měsíc, dva, jet vlastně ve stylu každý článek, že bude trochu jiný jakoby tematicky a zase bude víc méně do hloubky a tak a otestovat si to, jak na to lidi reagují. To bych se pak bál, že mi tam pak už nepřijde, že napřijdu jednou a někde se jim to vyběří. Nesmíš to jako přepísknout, no. Samozřejmě, ale jako ono je taky dobrý šlápnout si jednou třeba vedle a to zjistíš hnedka, že jo. Ta čtenost prostě opadne a třeba myslím si, že mnohem důležitější než to, kolik třeba lidí ten článek jako vidí, je sledovat, kolik nových ti jakoby přibývá po každém tom článku. Jo? A to třeba my jsme vydávali, my devlogy moc neděláme, protože
No to jako nemáme čas, ale, ale vlastně na, na blogu teďka jsme uveřejňovali hodně kolem Dexu články o cyberpunku, které byly psaný dost, dost takovým akademickým jako stylem, že to opravdu byla jako až skoro studie toho, o čem je cyberpunk a takovýhle věci. No a právě na tom bylo krásně vidět, že jsme měli jeden článek mezi tím, který byl o japonském cyberpunku a ten má asi desetinásobnou čtenost, prostě nazdíleli nám ho úplně po všech čertech a byl to úplně neuvěřitelný hype a když se jakoby ty všechny články srovnám, tak právě tenhle byl jediný, který byl psaný trošku víc v takovém casual stylu a evidentně jakoby to, to hodně zafungovalo. No. Takže když máš nějaký takovejhle, jako hitneš nějaký jackpot, tak pak je dobrý se toho držet. My už jsme samozřejmě všechno měli napsané až, až do posledního, tak takže už jsme jako nezareagovali. A pak ještě druhá otázka, která s tím trošičku souvisí, je to ohledně crowdfundingu a medializace. Měl jsem příležitost se podívat na jeden moc pěkný talk, nevím, jestli to bylo na GDC, nebo na, je to, jo, jeden byl na GDC a druhý byl na GDS, na GDS v Praze. No. A je vlastně o tom, že do crowdfundingu by se nemělo jít primárně vlastně kvůli penězům, ale taky kvůli vybudování vlastně tím. To je určitě pravda. Nějaké zkušenosti. Ne, to je jako 100% pravda, protože jednak, jednak jakoby z toho crowdfundingu ono to vypadá, že se tam vybere spousta peněz, ale většina jako takových těch obyčejnějších indíček tam vybere relativně malou částku a ještě když si spočítáš, kolik ti to stojí na odměnách, na daních a na všem, co, co potom zaplatíš, tak ti relativně z toho může zbejt třeba jakoby jenom třetina nebo něco takového. Což je takový jako plivnutí do vody kolikrát. Takže já si myslím, že crowdfundingy právě jsou, jsou dobrý hlavně kvůli tomu, že oslovíš nějakou potenciální skupinu lidí a řekneš jim o tom svém projektu a nabádáš je k tomu, aby ho dál jakoby sledovali. Takže zkušenost je stejná. Jo, určitě. Určitě, protože no, je, je, je to prostě tak, jakoby, a myslím, myslím, že už jakoby po prvním roce takovýchhle těch crowdfundingových semlí, že už to začalo být, být vlastně takhle. A typicky třeba úplně nejvíc, to je teďka u stolovek, kdy vlastně crowdfunding se stal jednou z mála cest, jak prosadit na trh stolovku. Protože vlastně stolovky nemají zase jako takové možnosti z hlediska šíření. Takže oni to začali strašně využívat a dneska jsou třeba na Kickstarteru stolovky, které vybrali jako miliony dolarů a ono to vypadá jako strašně pěkně. Ale já jsem třeba četl článek právě od autorů takovýhle stolních her a oni říkali, no jo, ale my jsme jakoby dali tolik na těch odměnách, že tam jsou kolikrát figurky, nebo já nevím, kartičky navíc, nebo nějaký special věcičky, jako boxy a tak, nějaký hezký. A on říkal, my jsme dali tolik jakoby, těch bonusů, díky tomu, že čím víc vybereme, tím víc dáváme bonusů, tím víc nás stojí vlastně každá ta zakoupená věc. A ve výsledku kolikrát, že na tom jakoby, i prodělají, ale právě ten účel toho celého je, aby 20 000 lidí vědělo, že tahle stolovka existuje a dalších 100 si to potom koupilo. Až to jde. Takže jo, tohle určitě funguje. Mě si docela překvapil tím fantastickým poměrem těch core vývojářů a celkových spolupracovníků na těch projektech, kde jsi říkal, že máš jako, jste byli třeba 3 a ve výsledku 60 lidí v kredits. A mě by hrozně zajímalo, jak jste u těch prvních projektů řešili nějaký ty jako incentivy pro tyhle ty lidi, kteří se na tom podíleli. Jestli to bylo jenom, hele, buďte hodní kamarádi, budete v kredits, anebo jako, jestli jste vymysleli něco kreativnějšího.
No, tak jako jasně, to je jedna z nejlepších odměn, že jo, když člověk to můžeš dát do kreditu. Každopádně, jakoby drtivá většina z těch lidí byli nějaký kamarádi prostě a opravdu tomu projektu třeba věnovali jako jeden den nějaký práce, jakože právě třeba ty překlady v Room Legend, jakoby tam bylo, já nevím, 10 stránek textu, takže to ani moc nestálo za nějakou odměnu. Já vždycky... Myslím, že kolegové z translatologie by dost nesouhlas. Já vždycky uplácím jako čokoládičkama a cipánovýma prasátkama, usměvem, usměv funguje, usměv je super. No a už si musíš s těma lidma nějak vidět, jo, ale spousta lidí, co jsem poznal třeba skrz Steam, jakoby takových polofanoušků, ale takových těch aktivních, tak je nadšená jenom z toho, že můžou pro tu hru něco udělat. Jo, my jsme třeba na Dexu, máme 12, 15 lidí, kteří nám testují bety pravidelně a nechtějí za to vůbec nic, prostě dostali klíč do bety, to je jejich největší odměna. A já jsem teda trval na tom, že budou i v těch titulcích, takže máme speciální sekci jakoby Steam Testers v titulcích, ale jinak jakoby oni prostě je úplně jako povznáší to, že můžou pro tu hru svoji oblíbenou něco vůbec udělat, takže ani není potřeba nějaká odměna. A je fakt, že já to dělám třeba taky. Jo, že když mám nějakou hru rád, typicky třeba kolem Heroines Questu, já jsem se k tomu dostal tak, že mimochodem Heroines Quest je celý zadarmo, to je hra, která se dělala 4 roky a vyšla úplně zadarmo. A já jsem se k těm lidem přidal prostě proto, že jsem někde viděl starý demíčka, který vypadal ještě úplně jinak. Říkal jsem, hej, to je super, tyjo, mohl bych pro vás jako něco udělat. A mi řekli jo. Ještě něco? Můžeme si klidně pustit nějaký trailer k těm dáníkům po času, že? A už je 40, tyjo. Fakt jako bolí kusa, no. Tak si pustíme trailery těch her, jestli chcete. Myslím těch studentských, ne těch play. Já bych vám možná pustil hlavně ten Cyberhits, protože ten je podle mě fakt jako super tou myšlenkou. Co Pen & Paper asi znáte, Monument Valley předpokládám taky. Můžu vám pustit tu Back to Bed. Poměrně hezký trailer.
Ještě tady můžu to vesterát, jestli chcete. You are the law, and it's up to you to find the man that killed your family. Help townsfolk to find clues and suss out the culprit. It could be anyone. Maybe it's that dude. Maybe it's this lady. Maybe that pack of old laws or that shifty-eyed buffalo. It's a different culprit every time, so everyone's a suspect. Hold on there, empty bottle. Where do you think you're going? Saddle up for Westerado. Play it now at AdultSwimGames.com. Myslím, že jsme první, kdo viděl Westerá do trailer ve 4K. Jo, mimochodem, mě ještě tak během těch trailerů napadlo. Můžu mít já dotaz na tu slečnu, co zná ten Hellbaum? A slyšela jsi o tom něco? Takže... Já už to viděla. No, tak... Tak jo, tak já vám děkuju, že jste přišli a doufám, že se ještě někdy někde uvidíme. A nebojte se napsat.